A to sledujeme opatrné nadržení na Jana Tomase 30 km cestování. Trojka na startu, Tomáš Zeman, Kristýnka Urbanová.
Jeden z nich je majitel auta, výborně se dohodli, užijou si oba dva, to jsou ti, co mají číslo 54. Já jsem se zdovolil, protože mě to pomáhlo, já si myslím, že to je to dobře. Já jsem docela na vědě, je to 40.